Už se stalo tradicí, že Bílí tygři v rámci přípravy na sezónu měří síly s týmem z Ruska. Tentokrát byl jejich soupeřem další celek z KHL Amur Chabarovsk, který dobře zná golman Jan Lašák z let 2011 až 2013, kdy tu působil. Liberecká opora čelila už v 7. minutě výpadu hostujícího Pervušina, po němž zazvonila branková konstrukce. Domácí byli v bezbrankové úvodní třetině nejblíže gólu v jejím závěru po akcích Mária Bližňáka. Ve druhém dějství nejprve držel domácí oslabení Jan Lašák. Ve 32. minutě už ale nestačil na střelu Kusely, který otevřel skore. O chvíli později byl blízko vyrovnaný po chytré přihrávce branka Radivojeviče Petr Jelínek, ale na Pečurského nevyzrál. Ve třetí třetině se nejprve znovu učinil Jan Lašák, který hosty několikrát vychytal, a tak se mohlo jásat na druhé straně. Svým typickým průnikem a parádní střelou poslal zápas do prodloužení Milan Bartovič. V něm nejprve domácí přečkali oslabení. 12 vteřin před koncem pak mohl rozhodnout Martin Ševc, ale pohotový zásah hostujícího golmana znamenal samostatné nájezdy. Po trefách Michala Birnera a Zohorny rozhodl o výhře domácích Vladimír Svačina. Bílí tygři porazili Chabarovsk 2-1.